Ahojte lidi, dneska tady máme další reakci na jak dlouho vydržím schovaný v akvaparku od Pocket.cz. Jsem tu zase s prostým koukalem a kozičkařem. Jo, on už není kravičkař, on je kozečkař. A teďka můžeme začít kravičkost. Jo. Ty nejseš geniální. A první den mýho novýho života začíná právě teď. Ohně, možná si říkáte, proč mám sakra outfit uklízeče. Ale je to totiž můj převlek, pomocí kterého se tu musíme rozplížit dovnitř přes kasu, jako falešní zaměstnanci. Uvidíme, jak to půjde. A pravděpodobně zavolí policie, takže musíme doufat. Museli jsme se proplížit přes recepci. Dobře. No, ona tam šla na poslední chvilku, takže možná, že tam ještě nejsme. Co je 9 plus 10? Kolik? 201. Ne, 21. You stupid. Takže Bacha, on the bodyguard. Ne. Skoro je chytil lidi. Top 5 and 5 to bylo mega čestný. Uklízej, Pocket. Hej, to je Vietnamec. Kejsou. Pustit to já nevím, jak se to... Asijský steak. On je z Asie. Z Vietnamu. Fakt nemůžu dočkat, až všichni zákazníci odejdou a mám tady úplně zvědat tomu ránek, bazénu, budeme to dělat úplně cokoliv, protože ani tlačit nejedou, kteří by nás skoro vydali a pořád musíme dělat a co můžeme, takže já mám co se těším, ale musíme tady došet do noci, což nám snad podaří. V tom se asi chudák Pocket, musí celý den upravdovat. Tak jsme radši vypěhli ven. A schválně jsme přišli těsně před zavíračkou. No nic. Že za chvilku odejdou všichni zaměstnanci, no a my to tady budeme mít celý rok pro sebe, takže budu to o to jednodušší. Těším se na ty všechny způsoby. No a možná si říkáte, je tady tohle všechno vůbec legální? Jako právě jsme tady se zástupcem akvaparku Wellness Kuřim. No a Lidi, vy nikdy tohle nedělejte. Pocket se s majitelem akvaparku předtím domluví. A proč má Homera na triku? Já nevím, vole. Jo, vole. Vole. Večera je na stole. Dobře, vole. Pokud tomu pováží, už se jako fakt nebaví, takže abych se tak nedoděl, tak jsem našel tady výtah, jenom pro plavčíky, ale kam, já jsem taky tady po celé plavčíka tady pracuju a... To nefunguje, jako takhle, ten na klíče. Tak takhle, mami. Proč ne? My natáčíme. No tak dobře. Počkej 5 minut, ještě je tepla určitě. Ještě musíme do požadavku doreagovat. Do šon. Chlapci, večera! Ten výtah nejde, nebo co? Kámo, jaký prank je nedělej, jo, když já mám špatný srdce, ty máš špatný srdce, já se zdraví, kámo. Už jsme teda dole. Haha, dobrý vtip, sranda. Tak, zamčeme, zamyky, beniky. Zamyky, beniky, reniky. A tak jsem asi půl hodiny uklízel, abych nevypadal nápadně. No ale se tak vypadalo, že se mnou není moc spokojený. Jako uklízení si myslím, že už bylo dost, takže teďka se ten bazén jdeme pořádně užít. Ještě musíme testovat jednu věc. Kolik tady těchto monitorů je udrží, takže jeden. Monitor! Ok, tak jeden, dva monitory. Ne, to nebude. 3 monitory. Jo, jako
YouTube Shorts a sračka. Ale veď my rádi máme YouTube Shorts. Jo, lepší jako taký TikTok. Teď mi došla jedna věc, jako je to tady fakt sranda, ale asi za půl hodinu tady zavírají. A my jsme si ještě nečli, že má tu skrytou místnost, kde se budeme co schovat. Za půl hodinu nás vyhodí, jestli si na tu skrytou místnost. Musíme jít makat. To mě něco OK, jako první místo, co mě napadlo, že bych si mohl postavit svoji tajnou místnost, je tady na tohoto orgánu. Jako se tady teče voda, ale aspoň by nikdy nebylo. Ale jako tady takhle bych se mohl schovat, protože jako sekuriták se na to orgánu pak dívat nebude. Jenom přemýšlím, jak bych si sedl na to PSko a televizi a tak dále. OK, tady takhle by mohl být stůl, no a na to bych se mohl dát PlayStation. Kabel bych předával takhle z vrchu. Protože by to byla mega dobrá tajná místnost. A jako sekuriták to taky určitě kontrolovat nebude. Ale myslím, Ale Mejo, to se ti moc nepodarí pokecat. podle mě, že skrytou místnost bych se mohl ještě postavit tady pod tímhle bazénem. Tohle hluboký asi 2 metry, takže na to bych mohl dát skrytou místnost, na kterou bych potom dal zrcadlo, aby ta místnost nebyla vůbec vidět. Hej, to je mega dobrý. Tam byl Roma. Šlo by to šlo. Co to je? Tohle hluboký asi 2 metry, takže na to bych mohl dát skrytou místnost. On má jenom 52 centimetrů lidí. Ne, on ho má takého malé. Proč je Pokecovi vidno, jak mu trčí popek? Na kterou bych potom dal zrcadlo. Netrčí popeček. Já vás mám tady. Šlo by to šnorchlem, ale jako celou noc se mi úplně šnorchlovat nechce. OK, podíváme se ještě někam jinam. OK, co tady? Tady napsaný volno. Proceduru objednávajte u plavčíka, takže kamo jako... Tam choď, Pokec. OK, hele, tady už je to skrytý rovnou, tady je to takový jako zátiší skrytý za těma kytkama, no a super to je, že když s těma kytkama takhle prolezem, a tady můžeme projít a můžeme sledovat, co se děje v celém akvaparku a u toho víc kytky. OK, to je super. Tady by se mohla PSko, tady taková telku, kámo, to by bylo mega dobrý. No a tady je zrcadlo, taky hodí. Hej, počkej, tady je nějaká ta procedura, o který byla ta cedulka. A OK, kámo, no počkej, a ty vidíte? Já zevnitř můžu vidět ven, ale z druhé strany je to jenom zrcadlo. My vidíme reálně úplně všude ven, takže bychom nespali vidět, kde tady je sekuriták, ale on nás neuvidí ani neuslyší. No ale teďka ty všechny věci musíme propašovat. Co děláš? Přes kasu. Koukali. Dejte kravička. Lidi, kravička odešel. A na recepci teďka místo prodavačky sedí sekuriták a hlídá kód, ale kamo, jako uklízeči. To je smutný. Jdeme to. Hej, kam to nesete? Jo, mám opatření. Kam to nesete, vole? No, ani to se nedovolíte, že? Jasně. Ale Mejo, Pokeci. Teďka vyberte takovou skrytý místnosti, to je mega dobrý. Mám tady takovou PS, takovou PlayStation. No ale teďka si možná říkáte, sakra, na bazéně, dotáhnu lekci, protože si budeme, tady žádný zásuvky nejsou, protože samozřejmě je tady všude voda, nemůžu tady mít zásuvky, když mi se něco nabíjel telefon nebo tak. Já jsem to myslel. A koupil jsem tenhle zbrusurový generátor elektřiny, který má zásuvku. To je ten generátor z Forsaken. Co to já poješ? To, co ty nevíš. Já nehraju tu sračku. Já jsem o tom iba počul.